Tak veľmi sa tešíme, že sme získali práve toto ocenenie Created in Zlín. Máme radosť, že žijeme a tvoríme práve v Zlínskom kraji a dúfame, že budeme ďalej našu kreativitu práve tu rozvíjať. Já bych popřála kreativitě do budoucna to, aby se rozšířila do všech možných oborů, protože si myslím, že to je v podstatě způsob přemýšlení, který dokáže řešit vše možné problémy. Ale hlavně bych chtěla popřát tvůrcům, kteří tvoří kreativní projekty, aby se ničeho nebáli a tvořili a vymysleli, protože když to člověk neskusí, tak nikdy neví.